Zdravím všechny u novýho videa, tentokrát se podíváme na videa ze hřbitova, kde byly zachyceni duchové. Zároveň asi si říkáte, kde by jinde duchové byly. Každopádně není tomu vždycky tak, že by se právě nacházeli na hřbitově, proto mi to o to víc přijde zajímavý. První video. Tak jo, nacházíme se na hřbitově, jak jsme čekali, že jo? Už samo o sobě takhle to video vypadá celkem creepy, popravdě. Wow. Ty vado, to si děláš srandu. Jak? On ho utěšuje, nebo ona, nevím. No tak to není možný, lidi. Jakoby takhle, první, co mě napadá, proč ho někdo natáčel? Natáčel hřbitov, podle mě je to z té stejné kamery, a pak natáčí tady toho člověka, který truchlí z něčeho nic a zachytí tohle. Naštvalo by mě, kdyby to nebylo real, ale doufám v to, tyjo. Můžete mi napsat váš názor dolů do komentářů, jestli si myslíte, že tohle je skutečný a nebo fake. Další video natočil nějaký týpek, který si procházel hřbitov v Kolumbii. No, jakoby je mi špatně. Jak utíká pryč. To je vyloženě postava, tam pravděpodobně asi není střih, protože prej tohle video používalo několik lidí do několika paranormálních nějakých televizních pořadů a tohleto. To si děláš srandu, jestli to není střih, jestli je to reálný, tak to je to nejlepší zhmotnění ducha, co jsem kdy viděla. Wow. Další video natočila nějaká rodina, nebo jako jejich syn, kdy vlastně navštěvovali taky nějaký hřbitov z občanské války a že tam taky něco zachytil. To je nějaký dítě. No to si děláš srandu. Prej asi nějaký teda chlapeček, pravděpodobně, nebo oni si to asi myslí, když říká jako boj, a že skočí na strom a z něho zase skočí dolů. A potom prostě najednou z ničeho nic zmizí za jedním z hrobů. Jako to... On to teda viděl, protože byl prej hodně překvapený najednou, jako co viděl. Prej, že to zkoumali odborníci na speciální efekty a že za žádnou cenu to video nebylo nějakým způsobem upravený. Že tohle je ten záznam, není to prostě fake. Wow. Další video by mělo být z nějaký oblasti, kde probíhala občanská válka a hodně vojáků tam zemřelo. A tady tenhle ten člověk, co natočil tohle video, na který se teď podíváme, začal nejprve točit orby a vůbec si neuvědomil, co vlastně zachytí. Takže to mě zajímá. Oh, můj bože, to si děláš srandu. Co to sakra? Ne. Ne. Jak říkám, jakmile to začíná být real, mě začnou slzet v oči. Tohle to si děláš srandu. Točí asi tohle to, ne? Jenže tady lidi, jak jste to viděli, já nevím, jestli to chci přehrávat znova, popravdě. On se jak kdyby natahuje, potom mě přišlo, že i jako vstal. No ještě to pokračuje, no. Tak jsem jako zvědavá, ale... Dívejte se tam dolů. Oh, tahle, co to je? Ještě tahle, Tohle třeba vypadalo jako fake, ale zároveň, já nevím, tou kvalitou jako asi ne, ale prostě to vypadalo divně, to vypadalo jak, kdyby se, já nevím vůbec kam jako ta postava šla. Ne. O můj bože, proč se tam objevujou
didn't even see the figures until she reviewed her video. Prý ta, co to natočila, že vůbec neviděla, až potom, co si přehrála to video. No, oni se fakt objevujou, oni se objevujou a chodí tam. Zatím tohle jsou snad ty nejlepší videa, co jsem kdy viděla, jako. Další video by mělo být od nějakýho youtubera, který dělá paranormální vyšetřování jako my se ségrou, takže na to jsem zvědavá. A prý na tomhle hřbitově by teda měla být nějaká paranormální aktivita, takže to jsem celkem zvědavá, tyjo, co zachytí. Že přísahá, že to viděl koutkem oka. Jo, říká teda, že viděl stín. Aha, okej. Okay. Ještě takhle, když má jednu baterku, jenom. Je se jakoby bojím, když tady fakt něco má být vidět. Že si myslí, že tady je to nejvíc creepy v téhle oblasti. Jako možná tam něco bylo, ale já bych to potřebovala zpomaleně ještě jednou. Co to bylo? Že se to hejbe. Ty vidíte to, lidi? Já nevím. A celkem se bojím, tohle je fakt creepy, takovým, nevím, malým světýlkem si tam svítit, že viděl stín. A jako něco jo z začátku, ale pak jsem to už neviděla. Proč tam jdeš, kámo? Nechoď tam. Já to zkusím přetočit, protože poprvé, jako když fakt tomu přicházel, tak tam něco bylo vidět. Teď, jo? To snažím zpomalovat. Jestli tam vidíte stín, tak mi dejte vědět, kde přesně. Jo, a pokračujeme. Říká, že se celkem teď fakt bojí. Marco! Marko? No, zrovna si říkám, on asi si ptáte, proč říkám Marko, a já jsem se zrovna chtěla zeptat, proč říká Marko. Teď to vysvětlí snad. Že to měl být jako vtip, že tohle už jednou ve svém videu říkal. Jo, a že že můžete potom slyšet jako fakt nějakou odpověď, protože ono je totiž angličtině taková ta hra, jak křičí někdo Markou a potom Paulou nebo nějak tak, ne? Jakože na sebe křičí, že se hledají. Myslím si, že je to spojený se schovkou, ale nějak tak prostě. Co? Počkat, já jsem to neviděla. Já to co? Oh ne, co si děláš srandu? Je teď projel mráz po zádech, lidi. Fuj, co to bylo, sakra. No to si děláš srandu, nechoď tam, kámo. Nechoď tam. To nebyl, kámo, to nebyl stín. To nebyl stín. To ani nevypadalo jako člověk, popravdě. To vypadalo jak, nevím ani co, popravdě. Fakt jako nevím. To bylo hnusný. A jdeš prostě tím směrem, jo, no tak to si děláš srandu. Ale on je tam asi fakt... Ježi, teď jsem se lekla. Asi je tam fakt sám, ne? Když tady jako auto. Ten zvuk? Jako takhle, já si myslím, že tím stylem, jak se lék, nebo jak bych to řekla. Takže to nebylo nafejkovaný, že to byla taková přirozená reakce. Každopádně dneska zdravím Tomáše Vašigu za to, že má zapí mé notifikace, moc ti za to děkuju a pokud chceš i ty, abych tě příštím videu pozdravila, tak se hoď u mě odběr a zvoneček a napiš do komentáře hotovo a třeba příště pozdravím právě tebe. V dalším videu by měly být dva bráchové a jeden toho druhýho přemluvil, aby šli na Ghost Hunt. Jdou právě skrz nějakým hřbitovem, který je asi z 19. století. Tyhle videa jsou fakt něco, no. Lidi, já se bojím, co zachytí teď, protože zatím, co jsme viděli, bylo fakt... Já fakt se normálně bojím. Jako to už se mi dlouho nestalo. Už jsem vůči takovým věcem celkem odolná. Bych řekla teda. Možná přeháním, ale jako... Ne, neviděla jsem to. Jestli jsme to viděli. Já jsem to neviděla, co vy? A tohle je zpomalený. Jsem se lekla. No jako já vidím, že tam něco je. Já myslím, že tam, nevím, je nějaká věc, jako jen tak... Počkat, co? Jo, aha, a pak už to tam není. Jo, tále, aha. Že to jako odletělo.
Jako tam ty videa asi byly víc scary, ale jako zároveň nechápu, co tohle sakra může být. A tady vidím něco kulatýho. Now I'm not even sure how to describe what he captures on camera. It almost looks like some sort of apparition with a... Jako takhle, že je to přiblížený, tak možná je to nějaká postava. Jo, přesně, jak vysvětluje, že jak kdyby měl světlo v hrudi. To je hustý. An old graveyard in Cornwall, England. One of the group members sees a strange ghostly orb. Tady tenhle nějaký taky tým paranormální vyšetřování vyšetřujou hřbitov a že vlastně oni tady uvidí orb. Ale ostatní ho nevidí, jenom tady tenhle jeden týpek, co natáčí to video. Nějaký z nich jeden, že vezme kameru a namíří směrem k tomu orbu. A že zachytí něco fakt creepy. To je člověk, ne? Jestli to není člověk? Říkej mi, že to není člověk, o můj bože. Že to prvně vypadá jako... O můj bože. Že to nejdřív vypadá jako jenom světlo a najednou ta postava. Že drží vlastně jenom to světlo v ruce. Tam není žádný v obličeji, to je prostě jenom postava. Chris says he had no idea what he had caught until he reviewed his footage later. Tak to je hodně creepy. Já jsem myslela fakt, že je to člověk. Tomuhle dalšímu videu nebylo úplně vysvětlení, každopádně, že něco divného zachytí na tomhle hřbitově. What we're doing right now is we're taking the farthest entrance into the cemetery. Že co teď dělá vlastně, je to, že jede tou nejvzdálenější cestou na hřbitov. And as you can see down this little road, we're going to be heading down a hill. Just a very short, or a very small hill, rather. Prostě pojede teď takovýho menšího kopce, jako jak můžete vidět. And just to demonstrate what's going to happen here, I'm first going to put my car in neutral. Já nevím, co teď jako zkouší, ale že to dá na neutrál teď svoje auto a aby jako demonstroval, co se teď bude dít. Is in neutral. Okay. I'm gonna take my foot off the pedals. There's some bird poop on my window. Dá nohy pryč z pedálu a ať si užijeme tady tohle, co má na skle. Ukazuje to, že to auto jede z kopce samo a že to je to, co bychom jako předpokládali. Dobře? Že na tom není nic divného, OK? No. Když tenhle ten test budete chtít zkusit sami, tak si všimnete tady tohohle stromu. Že chcete zastavit svoje auto přímo před ním. Nevím proč. A dívejte se, co se stane. To si děláš srandu. On že to má zase na neutrálu, ale on se vrací naspátek. On vlastně jede, nebo to auto samo jede, nahoru do kopce. Jak je to sakra možný? Udělal to samý, co nahoře, na tom kopci. Teď se vrací naspátek to jeho auto. To si děláš. It's the weirdest darn thing. YouTube commenters began to point out that a creepy, unexplained voice could be heard in the middle of the video. Půlce toho videa slyšet nějaký divný hlas. Still in neutral? It's the weirdest darn thing. Jako celkem to tam slyším. Jako slyším tam sera. Musím říct, že tohle bylo zajímavý. Takový malý experimentík jsme tady měli, že to není jenom o tom, že jsou v tomhle videu zachyceni duchové. Já děkuji, že jste se dívali a budu se nás těšit zase příště.